por el mundo con tu sonrisa. Podívej se na mě, chlapče. Dobře mě poslouchej. Já nejsem žádný vrah. Nevím, kdo ti o mě co mohl říct. Snad tvá babička, ale já nejsem vrah. Svou ženu jsem nezabil, to bych nikdy nemohl udělat. Protože jsem ji v životě miloval ze všeho nejvíc. Rozumíš mi? Pust mě, nebo to do tebe vrazím. A nafleku je po tobě. Půjdu teď spát. Můžeš mě zabít zezadu, jestli máš chuť. Bude to tak snazší. Nejsem žádnej vrah, šéfe! Slyšel, starej? Nejsem žádnej vrah! Abych někoho zabíjel zezadu! To nikdy! Budeš moje, jako už tolikrát v mých snech. Nikdy nebudu mít klid. Nikdy. Dost už. Musím najít tu ženu a také dceru Eupchédie Arteágy. Nutně musím najít obě dvě. Hele, jaká je? Že je moc hezká. Moc krásná. A tohle panenku miluju, fakt. Asi proto, že je jediná, kterou mám. Není moc hezká. Je úplně stejná jako ty. Ošklivá, bez půvabu. A rozsuchaná jako ty. No, neřeknete, co chci slyšet? Vlastně je mi to fuk. Takže asi víte, že všichni kámoši ze čtvrti mi říkají hadrová panenka, ale to nevadí. A já jsem šťastná jak blecha, bez legrace. A kdo myslí, že je ošklivá, je směšnej. Ošklivá ne. Příšerná to jo. To musí mít člověk zvrhlý choutky, aby se mohl s něčím takovým muchlovat. Sakra, už dávno jsem měla tuhle ohavnost vyhodit. Proč vyhazovat, když je součástí mýho života, ne? Když je se mnou od... Zkrátka, co pamatuju. Kdo mi vlastně dal do Ňokoromoto? Nevzpomínáte si, kdo mi mohl dát? Kdo by to byl, jenom chudák. Jen hlady mrtvej to mohl někomu dát, tak levnou a tak ošklivou panenku, jako takovej nějakej. Možná je levná, ale ošklivá není. A vůbec, co na tom záleží? Co záleží na tom, kdo mi dal? Víte, Jolando? Já ale dobře vím, že ten, kdo mi dal, mě měl moc rád. Moc. Ernestino, Alejandro mi řekl, že to děvče zbožňuje. A že láska, kterou k té žebračce cítí, je opravdová. Koukni. Jediná opravdová láska, kterou může mít Alejandro, to jsi ty, ano, Karino.
Jsi to ty. Ale myslím, že bys měla být, řekněme, trochu chytřejší, být k němu něžnější a stát se, jak se říká, jeho přítelkyní, nebo přímo jeho důvěrnicí. No, ne, Ernestino, to se mi zdá moc obtížné. A ne, jsem bez sebe vzteky a žárlivostí. Já tohle bych nemohla udělat. Kromě toho nechápu, jak mi ta sprostá pouliční holka mohla ukrást Alejandrovu lásku. A kdo ti řekl, že ti ta špindíra ukradla Alejandrovu lásku? Prosím tě, má milá, podívej, zapomeň na všechny tyhle zlé myšlenky, zažen je. Když se budeš chovat, jak ti radím, tak získáš jeho lásku. Tak dobře, Ernestino, budu se teď přesně držet tvých rad. Budu mu skvělou přítelkyní, jeho důvěrnicí. Budu tak skvělá přítelkyně, jaká říká, že jsem. A tak se dostanu do jeho srdce a už tam pak navždycky zůstanu. Samozřejmě, bude to tak. A navíc, tahle ubožačka nemůže soupeřit ani s tebou, ani s nikým jiným. Ty už jsi zralá žena, ano, Karino. Hele, teď tě ujišťuji, že jednou budeš manželkou Alejandra. To říkám já a jsem jeho matka. Bože můj, kosti v těle mě bolí čím dál, tím víc. Teď už nebudu moc chodit dělat, moje milá, protože je mi to líto, Laurito, protože budeš muset ještě jednou tolik ohejbat hřbet, abys nás všecky už ne, jestli ho budu víc ohejbat, přelomí se. Dělám, co můžu, doňo Koromoto. Dobře, tak dělej teď i to, co nemůžeš, protože potřebuju hodně peněz, abych zaplatila advokátovi, aby dostal ven Tomasita. Hele, a nenapadlo vás třeba čirou náhodou, že byste něčím taky přispěla? No jasně, že jo, děvenko. Budu prodávat svý auto. Co? A vy věříte, že je na světě nějaký trouba, který by tu šunku koupil? Neblbněte. Šoupněte ho do vetešnictví, tam vám ho vezmou jako starý železo. Tak teď promluvil nějaký expert na obchody. Dokonce snad obchodní poradce. Nech mě, ať auto prodám a uvidíš, že za něj přinesu slušný prachy. Tak a teď si jdu připravit něco k pití, abych se dneska v noci v klidu vyspala. Přísahá, že ten křáp prodá. To je sranda, kdo si ho koupí. Tak dobře. Řeklo se spát, zavři očička. Musíš si odpočinout. A taky hlavně já. Zítra začínám novým zaměstnání. Holka, jsem tak nervózní. Děvče, myslíš, že to tam vážně všechno zvládnu? Jsi hodná. Jsi moc hodná, víš? Ale ne, jasně, že to zvládnu. Přísahám, že to zvládnu, protože nesmím zklamat ani tebe, ani Alejandra. Děkuji, Jolando. Děkuji, že mi věříš. Jsi tady pozdě. To sice jo, ale neumíš si představit ten frmol na ulici, než se člověk protlačí mezi lidma. To nevadí, doktor ještě nepřišel. Představím tě Ermelindě. Tak fajn. Ermelindo, tohle je ta dívka, která bude pracovat v ústředně, až budeš na dovolené. Výborně. Jmenuje se Laurita Pačeková. Nechám jí tu na zapracování. Nepadla se mi do oka. Je už taková, nechybít. Takže, Laurito, já jsem Ermelinda. Už jsi někdy pracovala v telefonní ústředně? Kdepak, co tě napadá? Ale není to nic těžkého, pojď, posaď se. Když jsem se to naučila já, tak proč by ses to nenaučila ty, taková holčička? Jasně, to je pravda. Alejandro mi pořád říká, že když můžou všichni, proč bych nemohla taky? Jo, přesně tak. A kdo je ten Alejandro? To je můj kluk. Budeme se brát. Ano. Tak to přeju hodně štěstí. Děkuju, snad to vyjde, protože zkrátka mezi námi. Alejandro je nejlepší člověk na světě, víš? A má mě moc rád, radši než všichni ostatní. Víc než je možný. Hezký den, co? Je jako dělaný na to, abychom si promluvili. Hele, Adriano,
Nevím, ale totiž myslel jsem si... Nevím, myslel jsem si, že se ti trochu líbím. Že se k sobě hodíme, že bychom spolu mohli začít chodit. Samozřejmě, že se mi líbíš, Danieli, ale když jsem s tebou někam šla, tak vždycky jako s kamarádem. Ale něco jiného, to asi ne. Ale Adriano, strašně se mi líbíš. Ale nikdy jsem k žádné dívce necítil to, co k tobě. Zamiloval jsem se do tebe. Ne, Danieli, ne, tohle ne. Kvůli tomu jsme sem nepřišli. Vyšli jsme si přece do přírody a nemluvit jenom o lásce nebo o takových věcech.